niečo. Dnešní odpoledne, milí přátelé. To, že nejpočetnější menšinou žijící v České republice jsou Slováci, je všeobecně známo a vyplývá to i z historie Československa a posléze i rozdělení státu na dvě samostatné republiky. U nás jsou však hojně zastoupeny další národnostní menšiny, kterým i Mezinárodní festival slovenského folkloru Janošíkov Duka dává každoročně prostor k prezentaci. Dnes na pódiu Komorního amfiteátru přivítáme reprezentanty Rusínů a Poláků. Na programu národnostních menšin Aký kraj, taký mrav nás úvodní písni přivítala folklorní skupina Skejušan z Chomutova, představitel národnostní menšiny Rusínů, která původně obývala území severovýchodu Slovenska. O tom, proč a jak se před 75 lety ocitli Rusíni v Chomutově, si povíme trošku později. Teď se prosím nechte unášet harmonii zpěvu Skejušanu. Thank you.
I další účinkující jsou představitelé rusínské kultury v České republice. A je to trio Kantar. A hned uvidíte srovnání a velký rozdíl, protože věkový průměr členů skupiny Skejušan je 67 let, kdežto Kantar, to je mladá rusínská krev působící v Praze. Toto vokální těleso svým charakterem doplnilo českou folklorní scénu o nový, specifický, avšak v pravém slova smyslu unikátní element. Tím je interpretace autentických i stylizovaných dvojhlasých a trojhlasých rusínských, ale také východoslovenských lidových písní, které představují základ jejich repertoáru. V Praze působí už šestým rokem trio Kantar.
soubor písní a tanců Sušaně přijel z Horní Suché a jeho zřizovatelem je Polský kulturní osvětový svaz. Sušaně vznikly v roce 1953 a kromě Rožnova pod Ragoštěm například tleskali i na mezinárodním festivalu Babylon Fest v Brně. Dnes se nám ukážou stanci z Krakova choreografii Věslava Hazuky. Thank you.
Folkloristů původem z východního Slovenska, Rusíni CZ. A o tom, že jejich cílem je přinášet širokému publiku radost ze zpěvu a přibližovat mu i touto formou krásný a jedinečný odkaz
tradičního hudebního dědictví Rusínů nás opět 100% přesvědčí.
folklorní skupiny Skejušan odešli v roce 1855 z rodné obce Kamionka z východního Slovenska do Rumunska, kde však i nadále udržovali zvyky a tradice. Po druhé světové válce byla tato menšina tehdejší vládou povolána zpět do Československa, lidé se usadili v Chomutově a jejich písně zněly na severozápadě Čech. Ale nejen tam, dnes znějí v Rožnově pod Radhoštěm. Thank you.
programu Aký králi, taký mrav, který připravil Martin Krajňák. Za všechny účinkující se s námi rozloučí soubor písní a tanců Sušaně z Horní Suché, Stanci z Těšina. A já už se teď těším, že se opět brzy na Mezinárodním festivalu slovenského folkloru Janošíkou Dukát setkáme. Thank you.
pani Žalko. Program folklorních souborů z České republiky, které zpracovávají slovenský folklor. Autorsky jej připravil Dan Rosenberg a představí se folklorní soubor Dunajec z Olomouce, folklorní klub Pokáž z Ostravy, folklorní soubor Půčik z Brna, folklorní soubor Šarvanci z Prahy a folklorní soubor Šmigna z Ostravy. A ve 20 hodin potom přijde vyvrcholení dnešního dne. Program nazvaný Pětinka v údolí Bělé domčeky zo Slovenska a i z Moravy. Autorkou programu je Lucie Fabišíková a představí se vybrané folklorní soubory, muziky, solisti, účastníci festivalu. A opravdu se je na co těšit. Přeji vám příjemný zbytek dne a veselou noc. Děkuju moc krát, díky. Já to ona skládala, že? Ale no tak. Musí se nechat za stavu celý jeden. Neměla jsem tu kupiť vůbec, že to zbýdlo, no, když jsem sem, tak se to... Naplno. Ano, tak naplno. Přesně. No, pri hospodě uvidíš to, co je o tu srebornu. Tak, pečišku, děkuju. Za málo. Zadu vás. Já nevím. Já už ne. Teď bude modelovat.